Chtěl bys na dovolenou, kde nemusíš nic řešit a jen si užíváš? Tak doporučuji Point Break Surf Camp. Vaše zážitková dovolená začíná na letišti v Lisabonu, kde si vás kluci vyzvednou a hezky vás odvezou na tu nejkrásnější vilu v Portugalsku. No, to možná trochu přeháním, každopádně zázemí je to luxusní a to, co tady budete dělat, tak bude většinou jenom odpočinek, protože pak už to začne výlety a zase znova výlety. Každý den prostě výlet na nějaké krásné místo. No a když už to nebude výlet autem, tak to bude výlet velkou lodí, nebo naopak menší lodí, kterou propátráme útrubí různých ostrovů. A jelikož jsem velký jedlík, tak nesmím zapomenout taky ani na jídlo. Veškeré jídlo je v ceně a konzumuje se jak jinak než třeba na jachtě nebo na nějakém zajímavém místě u oceánu, při západu slunce a tak dále. Zkrátka nemusíte se bát, že budete mít hlad, a když to říkám já, tak tomu opravdu věřte. Každý den je pro vás samozřejmě připraven i sportovní program. Můžete si vyzkoušet například surf skate, ale to hlavní, co vás bude rozhodně zajímat, je škola surfingu, jak pro začátečníky, tak i pro pokročilé. Maximální servis, opět prkna, instruktor, neopreny, všechno v ceně a nemusíte nic řešit, dokonce ani vlny. Ty vám vždycky najde organizátor, tak abyste si co nejlépe zajezdili a užili si den. Samozřejmě to máte i s odvozem a opět s veškerým servisem. Tak na co ještě čekáte? Lepší nabídka naučit se surfing a zároveň poznat krásy Portugalska už nepřijde. Dejte follow klukům z Point Breaku, více informací najdete v popisku pod videem a já už se na vás těším v Portugalsku.